Pěkný den, vítám vás u prvního hosta dne tohoto týdne. Dnes vám opět představíme dalšího z brněnských sportovců, kteří dělají známé jméno našemu městu a přesto je možná ani neznáte. Michal Březina se teď vrátil z mistrovství Evropy v Helsinkách v krasobruslení, kde skončil 10. Pěkný den, dobrý den. Dobrý den. Vás už jste diváci u nás na obrazovce viděli. Pojďme se teď bavit o tom, jak jste dopadl na mistrovství Evropy. Jste spokojen s tím 10. místem nebo ne? Tak já si myslím, že bych mohl být spokojený, bylo to teprve moje druhé mistrovství Evropy, takže spokojený jsem až na tu první část toho závodu, kde se mi vůbec nepovedl krátký program, ale s celkovým umístěním jsem spokojený. Krátký program vás první vlastně jakoby sesadil na té tabulce. Co zatím stálo? Byl jste nervózní nebo jste neměl ideální podmínky? Já si myslím, že to spíš bylo o koncentraci na ten program, takže si myslím, že kdybych se koncentroval, tak by to vypadalo asi jinak, ale samozřejmě byl to okamžik a byl to jeden závod. Nepovedlo se to a prostě se šlo dál a povedlo se to potom. To byla ta volná jízda, takže naopak tam jste na ní pyšný, ta vás zase vysadila o 7 příček, myslím, nahoru dokonce. No. Takže tam, co zatím stálo, co myslíte, že porotu zaujalo? No, já si myslím, že hlavně to, že jsem se probudil do jiného dne a ukázal jsem jim, že i když nezajedu dobře krátký program, tak jsem schopný se vzbudit a zajet čistě v podstatě volnou jízdu, takže si myslím, že to ty rozhodčí nabudilo a proto mě posadili tam, kam mě posadili. O vás už víme, že umíte skákat čtverné skoky, přesto jste je na mistrovství Evropy nezařadil. Nelitujete teď třeba? Já si myslím, že ten čtverný skok by ani nebyl potřeba v té volné jízdě, kterou jsem zajel. Je pravda, že kdybych ho asi skočil, tak by to možná bylo ještě lepší, ale někdy je lepší jedna jistotu, protože když jsem byl 17. po krátkém programu, tak je lepší jet čistou a jistou jízdu a to se někdy hodnotí víc, než pokus o čtverný skok. Co to zázemí v Helsinkách? Vy sám jezdíte trénovat do Německa, teď jste přijel do Helsinek, jaké to tam bylo? Tak byla to trošku změna samozřejmě, v Helsinkách jsem nikdy nebyl, ani ve Finsku, takže jsem si trošku zvykal na tu zimu, která tam byla, ale jinak ta hala a hotel a všechno okolo bylo úplně super, organizace byla superová, takže vlastně ten závod jakoby celek dohromady byl strašně dobře zorganizovaný a moc se jim povedl. Mm-hmm. Teď vás zase pro změnu čeká úplně jiná země, to Bulharsko, mistrovství světa juniorů v Sofii. Jak probíhá ta příprava? Byl jste tam už třeba někdy? No, na mistrovství světa juniorů v Sofii jsme byli loni, takže tam to znám ten stadion, znám, jaký je tam led, znám hotel, takže si myslím, že to mě možná pomůže i v tom výkonu, že už to prostředí znám v podstatě líp než v Helsinkách a příprava bude fungovat tak jako před mistrovstvím Evropy, takže tento týden odjíždím do Oberstdorfu, do Německa a vrátím se vlastně zase 2 dny před odjezdem do Sofie. Mm-hmm. Michal Březina to není jenom skvělý krasobruslař, ale pořád také student. My za sebou máme vysvědčení a pololetní prázdniny, takže jak jste dopadl a stihl jste si vůbec to volno užít tak jako ostatní školáci? Tak vysvědčení jsem dostal, to je pravda. Dopadl jsem... Říkáte to tak jako nejistě. na to, kolikrát jsem byl v té škole, tak si myslím, že jsem dopadl docela dobře. Protože je pravda, že když jsem to spočítal, tak za to pololetí jsem byl ve škole asi měsíc. Takže to není až tak moc na to mít vyznamenání, ale nebylo to zase tak špatný a prázdniny jsem si užil. Měl jsem volno od školy, ale měl jsem tréninky, takže to byl takový pro mě normální den. Moc krát vám děkuji za návštěvu ve studiu RTA. Nashledanou. Já taky. Vám diváci samozřejmě děkuji za pozornost a ještě vám můžu slíbit, že Michala Březinu uvidíte v seriálu Slavní Jihomoraváci hned potom, co se vrátí z mistrovství světa juniorů v Bulharsku. Hezký den.